A vaše pivo chutná jako chcanky. To víme, taky do něj chčiju. A nejen to. Hnusný pivo, obsluha na hovno a furt sem někdo leze. Dvakrát pivčo. A tohle je pro vás. Musíte chvilku počkat. Muchas gracias. Mám tu nějaký dva zájemce. Ne. To mi připomíná vtip. Do baru přijde chlap. Přistoupí k barmanovi. Barmane, vsadím se s váma o 300 babek, že nachčiju do támhle tý sklenice vzadu a neukápnu ani kapku. Barman se dívá na tu sklenici a vidí, že je dobrý 3 metry daleko a tak mu povídá, ty se chceš teda vsadit o 300 doláčů, že jako nachčiješ tady odsud až támhle do tý sklenice a neukápne ti ani kapka? Cápek na ně koukne a řekne, přesně tak. Barman na to, cizinče, já to beru. A on, fajn, jdeme na to, jdeme na to. Vytaz prko a kouká na sklenici, myslí na sklenici, myslí na sklenici, myslí na sklenici, na sklenici, na sklenici, na ptáka, na sklenici, na sklenici, na ptáka, na sklenici, na ptáka, na sklenici, na ptáka, na sklenici, na ptáka, zro, vypustí to. A chci je všude možně kolem, chci je na bára, chci je na stoly a židle a na podlahu, chci je na telefon, chci je na barmana, prostě chci je všude možně, jenom do té sklenice, ne? Chápete? A ten barman je z toho celý podělaný smích, je bohatší o 300 babek. Chcanky mu tečou po ksichtě. A povídá, ty jsi úplnej debel, člověče. Naprosto všude, jenom do té sklenice, ne? Navalíš mi 300 dolarů, příteli. A ten maník na to, prosím tě, ještě chvilku strpení. Odkráčí do zadního lokálu, kde pár chlápku hraje kulébr. Chvilku s ním a šušky, šušky a pak se vrátí k barmanovi. Tady jsou ty 300. A barman, proč se tak pitomně křídíš? Proč chcel si 300 dolarů, idiote? A ten frajer odpoví. Vidíš tamhle ty hráče? Vsadil jsem se s každým o 500 dolarů na ruku. Že tady pochčiju bar, pochčiju podlahu, pochčiju telefon a pochčiju i tebe. A ty nejen, že nebudeš vůbec naštvaný, ale celý šťastný. To je fakt sranda, že prý budeš šťastný. Hele, a co tohle?